Před domácím publikem jste znovu zvítězili a v Kalich Aréně vlastně zůstáváte neporažení. Jak vypadalo utkání proti Kadani z tvého pohledu? Tak z mého pohledu, to, ať se to třeba nezdá, nebylo úplně jednoduché utkání, že tady s těma soupeřema je to vždycky takový trošku jiný, ale přesto těžký, protože oni přijedou jenom bránit a je to hodně o nás, takže je to o tom udržet nějakou koncentraci a nějaký svoje kolikrát i ego a prostě dělat jednoduché věci, které máme a hlavně ty soupeře nepodcenit. Tak poslední gól si dal před dvěma lety a souhrou okolností taky Kadani. Hraje se ti proti ním nějak lep? Si myslím, že to je náhoda, no. Není to, že by mi nějak seděli. Myslím si, že ten minulej to bylo snad na 11-0 nebo něco takového, ale je to náhoda, že je to proti Kadani. Jak ten gol budeš slavit? Já asi tak, že si doma dám jedno pivo a půjdu spát, protože toho mám plný kecky. A jaký bylo poslouchat vlastně skandování fanoušků, když skandovali tvoje jméno? Jo, tak je to hezký, tak já to moc neznám, protože jsem sváteční střelec, takže je to příjemný, no. Třeba to letos vyjde ještě jednou. Finská posila týmu Riku Sivonen má zatím 5 gólů na 5 zápasů. Co říkáš na jeho formu? Jo, tak jako super, doufám, že to udrží. Kdyby to dával takhle každý zápas, tak budem spokojený, no. Ale říkám, zatím odvádí nad očekávání to, co má, takže doufám, že mu to tam bude padat dál. Ve středu vyrazíte do Jihlavy, se kterou jste se naposledy utkali vlastně v loňské sezóně v play-off. Cítíš nějakou touhu po odplatě v týmu? No, tak chceme vyhrát s každým, určitě možná trošku v těch hlavách to máme, hráli jsme s nima takhle už 2x 2 série, obě jsme prohráli, ale hlavně si myslím, že to je letos první takový z těch silnějších soupeřů, takže to bude první taková naše pořádná prověrka, takže doufám, že odvedeme pořádný výkon a nějaký body urveme.